Paní Kovářová, jací zemědělci zítra přijedou? Jsou to ti netrpěliví, nebo ti, kteří už nemají žádná očekávání, nebo jsou to realisté? Kdo to je? Kdo přijede zítra? Musím říct, že to úplně netuším, kdo zítra přijede, ale každopádně přijedou ti, kteří nebudou protestovat proti vládě, ale proti, v podstatě proti českým daňovým poplatníkům, protože to, co zde zaznělo, že byl slib v podobě úlevy na sociální pojištění, tak musím říct, že jsem to konzultovala s ekonomy. Myslím, že to také zaznívalo od ekonomů u vás v televizi. A otázka zní, proč zrovna oni by měli být ti, kteří by měli dostat slevu na sociálním pojištění. Další věc, dostaneme se k tomu, když necháme zareagovat všechny. Kdo přijede zítra do Prahy? Budou to tedy ti, jak řekla paní Kovářová, kteří protestují proti daňovým poplatníkům? No, přijedou frustrovaní, nespokojení lidé. Přijedou lidé, jsou to jiní lidé, kteří, než tu už byli? Tak to já samozřejmě nevím, možná částečně budou jiní, možná to budou stejní. Myslím, já jsem typově si neprováděla žádnou prezenci, to ani není možné. Podle mě přijíždí v každé té skupině, byli většinou nespokojení nebo všichni nespokojení lidé. A já jsem poslouchala to vyjádření toho pána v té reportáži, mluvil o 9 miliardách, předpokládám, že tam byly národní dotace, že tam bylo snížení daně z nemovitých věcí. A jenom k tomu, co jste teď říkala, paní místopředsedkyně, tak já vám, až přijdu do bytu, tak vám pošlu videjko, kde slibuje v roce 22 Marian Jurečka a podává na pódiu ruku zástupci agrární komory, že prosadí snížení sociálních odvodů. Je pravda, takže promiňte, to Čilerová, je ve veřejném je prostoru. Je pravda, že pan Jurečka vzbuzoval zřejmě v těch lidech takové očekávání. Tady jsme seděli se zástupci agrární komory. Teď říká, že pod ultimáty dál jednat nebude. Zbyněk Stanjura vzkazuje to, co v podstatě řekla paní Kovářová. Je vůbec reálné očekávat, že by jakkoliv vláda těm zemědělcům v těch všech věcech, o nichž tady mluví, ustoupila? Pojďme se ale vrátit k tomu, jak proběhla ta jednání, kdy Marek Výborný vystupoval v debatě s těmi zemědělci, kteří přijeli. Jednal s nimi také premiér, jednal v tom týdnu, kdy nejprve v pondělí byla ta demonstrace blokáda traktorů v Praze, která se nepodařila, pak proběhlo jednání, probíhala další demonstrace. Byli jsme u toho, proto se ptám, jak to bude dál. Znovu proběhla jednání mezi Markem Výborným a o čem byla debata věcně, ať to posuneme z té kategorie dohadů, my také nevíme, kdo přijede a vnímáme. Víme, ale kdo to organizuje. Organizují to ti, kteří předtím neprotestovali a říkali, chceme s vládou vyjednávat, chceme si to vyslechnout. Od toho prvního protestu, který a ten česká druhý veřejnost řekli, že je proti Evropské přijala značně rozpačitě, ano. Protože se dohadovali i ti demonstranti mezi sebou, kdo komu ukradl tu demonstraci. A právě proto jsme zachovali jednání s těmi reálnými zástupci. Dobrá, ale budete je mít zítra před vládou, pane ministře, na to se ptám. Je reálné, že jim dáte něco, co je z těch ulic zase zpátky vrátí na pole? Pojďte se podívat na to, co kritizovali a co jim leží opravdu na srdci. Leží jim na srdci to. Počkejte, ale nechte mě odpovědět, protože tohle je na stole. Oni řekli, že jim vadí obrovská zátěž byrokracií. A to cítíme úplně stejně a podnikáme konkrétní věci pro to, aby té byrokratické ale zátěže. Ale to je jenom maličko, oni chtějí podpořit zaměstnanost na venkově, nekrátit podporu pro životní pohodu zvířat, vrátit zdanění půdy na úroveň před vládním konsolidačním balíčkem. Tak, na stole jsou i ty věci, o nich mluvila paní Kovářová. To jsou všechno věci, které se dají koupit a zaplatit. Tak, ale u těch konkrétních věcí my už jsme příslib dali. Například co se týče onoho welfare chovu zvířat, tak tam ten slib zazněl a jsme schopni ho naplnit. Nejsme schopni a v tom tlaku to bude také velmi složité prostě naplnit všechno. Ale jednáme zdanění o tom dotací. Zdanění dotací je problém, tak jak o tom konec konců hovoří i politici v jiných státech Evropy. Tak představte si, že by ta firma, což se v mnoha případech děje, ve velké části případů děje, je zisková. A přirozeně nezdanění těch dotací by byl faul, se kterým by nepochybně nesouhlasila ani Alena Schillerová jako ministryně financí. Je to nezdůvodnitelné i z hlediska věcných pravidel. Rozumím. Ale my jsme připraveni jednat a to jednání proběhne dál. To, co říkáme, že právě v reakci na takový nátlak prostě nejsme s to změnit mávnutím kouzelného proutku věci, které se tak tu oni opravdu asi reagují na tu reakci, mnoho o níž tady mluvíte, pokud je hospodářský výsledek kladný a na straně příjmu jsou i
dotace, tak se daň odvádí. Kdybychom dotace v rámci zisku nedanili, tak to není správný postup, jak se má hospodařit s penězi daňových poplatníků. Zbyněk Stanjura je v tom poměrně ostrý, vy jste to tady zopakovali. Ale řekněte mi, pane Hrnčíři, není to vlastně fér, teď je to podnikání jako každé jiné. Ono to problém je, že prostě zemědělství je společná politika Evropské unie, přeregulovaná společná politika, to znamená, ty zemědělci skutečně toho mají dost té byrokracie. A naše vláda jim výrazným způsobem zvýšila daně z nemovitosti, to znamená, z těch polí z pozemku platí výrazně víc, to jim samozřejmě vadí. Zkrátila jim dotace, jak tady zaznělo, protože vláda ty dotace směřuje spíš těm malým farmářům, ale u nás jsou spíš střední farmy, střední firmy. A do toho přišlo obilí, které sice je vypěstované na Ukrajině, ale zisky z jeho prodeje končí v daňových rájích, to je taky potřeba si říct, tak to prostě poslední kapka prostě, a ti zemědělci řekli, ale my už to prostě nedáváme. Tohle všechno dohromady prostě už nejsme schopni ustát. A vláda pro nás nic neudělala. Podává si pan Jurečka ruku, ale neudělali prostě pro zemědělce nic. A já naprosto chápu a nedivím se jim, že protestují. Takže uvidíme, kam se to posune. A já bych chtěla ještě jedno téma, protože je to horká aktualita, proto se omlouvám, že toto přerušuji. Robert Fico říká, česká vládní garnitura se rozhodla ohrozit československé vztahy v zájmu podpory války. Paní Schillerová, slyšela jste pana premiéra. Rozhodli jsme se, že nebudeme společně zasedat, česká a slovenská vláda. Byť vztahy, a opravdu mě, pane ministře, to tak není, na úrovni ministrů budou dál pokračovat. Mimochodem, tady má 21.3. zasednout V4 ministři zahraničí v Praze. Co tomu říkáte? No, já jsem poslouchala pana premiéra, jak to bude zdůvodňovat, docela se vykrucoval, musím říct. Tady před týdnem zasedli premiéři, bylo to před týdnem, tuším, V4, ano. A prezentovali vlastně, že na většinu otázek mají shodné názory. Na podpoře Ukrajiny například, tak jak jsem to vnímala, z veřejných zdrojů se shodli, lišili se způsobem. Tak jak se to dá vnímat tedy z veřejných zdrojů, tak bych řekla, že skutečně a vystupují. Já bych chtěla upozornit na jednu věc. Slovensko je náš nejbližší, je to nejbližší země České republiky. Byli jsme desítky let jedna země. Máme společné rodiny. Máme tady celou řadu zaměstnanců, Slováků ve zdravotnictví, v dalších oborech činnosti. Prostě takto si myslím, že zahrávat si s těmi slovenskými vztahy, já si myslím, že přece tomu může předcházet nějaké jednání. Když sledujeme, když ministr zahraničí Slovenska si někde třese rukou s panem Lavrovem za této situace a ty výstupy ze strany slovenského premiéra směrem k Ukrajině jsou, řekněme, diskutabilní. Není to symbolicky důležité se vůči tomu vymezit? Já vím, ale jaké to bude mít důsledky? Když teď slovenský premiér, já neschvaluju třásí rukou s ministrem zahraničí Lavrovem, to rozhodně neschvaluji, nerada bych byla nějak onálepkována po této debatě, ale je potřeba si vědomit, že slovenská vláda vznikla z regulérních demokratických voleb. To snad nikdo nespochybňuje. Oni odpovídají za to, jakým způsobem prostě dělají svoji politiku. To znamená, že my bychom se do toho neměli vměšovat a myslím si, že než takovému kroku česká vláda přistoupila, to, co dnes tedy zaznělo, tak mělo tomu předcházet nějaké jednání, nějaká normální komunikace, což teda nakonec tady pan premiér ve vašem pořadu trošku mírnil a říkal, my se budeme normálně s Robertem Ficem potkávat a bavit se a tak dále. Takže taková není to hraní si s ohněm v tomto případě. Je jasné, že Česká republika a Slovenská republika zůstanou dál nejbližšími sousedy a budou probíhat jednání jak na pracovní úrovni mezi jednotlivými ministerstvy, na jednáních Evropské rady. Ale tady šlo opravdu o společné i symbolické jednání těch dvou vlád a tam platí, že v okamžiku, kdy slovenská vláda ústy premiéra dává jasně veřejně najevo, to není možné spochybňovat. Robert Fico jasně řekl a zopakoval to dokonce několikrát, že ten pohled na Rusko jako agresora vlastně není pro něj tak jednoznačný, ale je přeci prokázáné a myslím, že na tom panuje naštěstí v České republice jednoznačná shoda, že to bylo Rusko, které napadlo bezdůvodně Ukrajinu. A pokud máme směřovat k nějakým základním i do budoucna rozumným vztahům, tak to nemůže být založeno na tom, že dopustíme, že jedna strana v tom základním konfliktu, ke kterému se všichni vymezujeme, vymezujete se k němu také. My jsme vás vždycky podpořili v tomhle. Toho já si cením. A v tomhle případě děláme krok, který říká, v
tomto případě Robertovi Ficovi jednoznačně. My se s touhle relativizací té situace nejsme schopni smířit. Krátce, máme dvě minuty do konce. Ale uvědomujeme si zároveň, že Slovensko zůstane naším sousedem a jednání prostě dál povedeme. Ale je tohle také jasná zpráva, jak pro Roberta Fica, pro slovenskou vládu, tak pro slovenské občany. Forma nebyla prosím, dobrá. Ta forma rozhodně krátce, nebyla prosím, dobrá. Já prostě jenom krátkosti. Česká vláda by se měla přestat snažit vychovávat slovenskou vládu. Já si myslím, že to je naprostý nesmysl, to, co děláte. Ničemu to nepomůže. Co chcete? Chcete vypovědět diplomatické vztahy se Slovenskou republikou? Nebo co bude dál? Co když se premiér Fico nepolepší? Co když nebude říkat to, co chce slyšet pan premiér Fiala? Co budete dělat dál? Nevím, budete to není o tom, co mazat jeho fotky, nebo co budete dělat? To přece nedává žádný smysl. Jsme ve V4, jsme nejvyšší. Paní Kovářová by se byla ohradila za vás, země. Pane ministře, protože teď by měla dostat smysl. Slovo. Zbytečné rozmíšky děláte. Paní Kovářová, máte poslední nesmysl. Slovo, prosím. Přiznám se, že stisk ruky ministra zahraničí Slovenské republiky s ministrem zahraničí Ruské federace mě trošku vyděsil. A myslím si, že to, co tady... Jsme nevypověděli. Necháme dovolit, paní Kovářová, vážně máme pár vteřin. Kolega to řekl jasně, je to určitá symbolika, vztahy se nebudou narušovat, určitě k nějakému jednání dojde a myslím si, že tam se vše vyjasní a pevně věřím. Jsou narušené, to jsme tady slyšeli. Já myslím, že nejsou. Řekl to jsme tady slyšeli. Především premiér Fiala opakovaně i při té tiskové konferenci řekl, v čem se nejsme schopni shodnout se Slovenskem, v čem se naše názory liší. A samozřejmě, že na té pracovní úrovni a v diplomatických vztazích budeme pokračovat dál. To nejsou rozmíšky, které bychom my chtěli nějakým způsobem. Naprosto zbytečné, protože tím to já jsem vám do řeči neskákal. Tak děkuju. Já si s dovolením to dovolím dokončit, protože tohle je důležité. A jsme si vědomi váhy toho blízkého partnerského vztahu se Slovenskem. A nemáme v úmyslu nikoho vychovávat, ale zároveň musíme jako suverénní stát, který dlouhodobě drží jasnou politiku a na té politice, a to oceňuju, je shoda i s velkou částí opozice, tak tady v tom případě musíme také říct jasné slovo a říkáme děkuju. Ho. A zároveň tím nijak neohrožujeme ty vztahy. Děkuju. Jestli se to bude chtít účelově premiér Fico tímto způsobem rozehrát, to je už v tom případě jeho boj. Přestaňte vychovávat. Děkuju vám moc za tuto debatu. Je mi líto, že ji musím takhle rychle ukončit. Budeme v ní nepochybně v příštích dnech pokračovat. Mějte se hezky. Dobrou noc. Děkujeme za pozvání. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.